sousedí, tam poctivě trénují. Tak a už nám ostartoval první závodník ze Želátovic, dám na ten provazový žebřík. Takže závodník je na vrchu, teď už zbývá jenom ten kanistr vytáhnout nahoru, což je bleška. A dolů teď po tím dřevěným žebříku. Tak už se nám vrací, předají si štafetu, vlasu do kapse. Jo, tak to mám já, ale já to nevíš. Tak a máme závodníka od kladiva. Ten se přepe. Tak závodník se nám vrací a bude předávat třetímu, kde na hašení požáru. Myslím, že oheň nám tam hoří, hasičák je nachystaný, je to v pořádku. Počkáme, to končí a potom přejdeme. To jsem si nevšimla. Musíme jít na tu druhou stranu. Jsem nevěděla, že se mám dívat. Zase pojďme to zapínat. Asi tak, no, žádný techniky pokud to nám má. Aha. Jdeme do první řady. Ať to žijou. Jo, s nimi jsou, bravo! I drużyna z Żelatowic skończyła z 2 minutami 40 sekundami 46 sekundami. Takže výsledný čas kluku ze Želátovic 2 minuty 40, 46.